adjektivním skloňováním se setkáme u jiných druhů číslovek než jen u druhových a souborových, a to konkrétně například u číslovek řadových, na které se podíváme v rámci tohoto videa. Řadové číslovky jako takové jsou velmi jednoduchým druhem číslovek, ať už z hlediska skloňování nebo jejich druhů a pochopení, jak se s nimi pracuje. Opět, jak říkám, skloňování adjektivní, takže podle některých vzorů přídavných jmen, konkrétně podle vzoru jarní a mladý, bude to skloňování, takže je třeba si jenom uvědomit, jaká řadová číslovka se skloňuje podle jakého vzoru, a to je na tom asi to nejsložitější. Podle vzoru jarní se skloňují všechny řadové číslovky, které v prvním pádě končí na měkké dlouhé i. A když se nad tím zamyslíme, tak podle vzoru jarní se musí skloňovat pouze číslovka první, číslovka třetí. Teďka zkuste vy vymyslet, jestli dokážete nějakou další odhalit. Je to ještě číslovka tisící, ano, odvozena od základní číslovky tisíc. Všechny ostatní číslovky jsou potom číslovky, které končí buď to na tvrdé dlouhé i, dlouhé a nebo dlouhé e v čísle jednotném, takže skloňujeme podle vzoru mladý. Ano, mladý, mladá, mladé, takže třeba čtvrtý, desátý, stý a tak dále. Ano, všechny ostatní číslovky. Když si mi někdo řekl, že nemám pravdu, první, třetí, tisící nejsou jediné číslovky skloňované podle vzoru jarní, že by se mi měla patřit ještě číslovka druzí. Co myslíte? Patří druzí jako číslovka řadová ke skloňování podle vzoru jarní? No, nepatří. Proč? Protože číslovka druhý ve svém základním tvaru končí na tvrdé dlouhé i a druzí je jenom tvar v prvním pádě pro číslo množné, když počítám něco rodu mužského životného. Ano, tak jako mladí muži třeba, takže ti muži doběhli druzí. Ano, takže druzí rozhodně nesklonujeme podle vzoru jarní, druzí bez druzího jako jarní bez jarního, ale mám druhý bez druhého jako mladý bez mladého. Takže klíčové tady u těchto řadových číslovek a pro jejich skloňování je umět velice dobře skloňovat vzor jarní a skloňovat vzor mladý, tedy umět skloňovat tvrdá a měkká přídavná jména. Myslím si, že skloňování přídavných jmen není tak obtížné, takže já tady zase nebudu vypisovat všechny ty číslovky pro všechny pády, zase můžeme si vymyslet jenom pár nějakých základních pádů a na nich si ukázat, jak se s tím skloňováním pracuje. Ano, takže dám například třeba čtvrtý pád a tady už rozlišujeme i číslo, takže dám čtvrtý pád čísla jednotného a tedy vidím koho co, vidím jarní a je jedno jestli... není to jedno, samozřejmě je potřeba uvědomit si, jestli skloňuji nebo počítám něco rodu mužského životného nebo neživotného. Pokud bych měl první muž, tak vidím prvního muže, ano, pokud je to tedy životné přídavné jméno, nebo životné počítané slovo. Pokud by to bylo například dům, což je rodu mužské, podstatné jméno rodu mužského neživotného, tak ne vidím třetího dům, ale vidím pouze třetí dům. Ano, tak samo vidím tisící dům, ale můžu vidět třeba ženu, takže tisící ženu nebo tisící štěně. Ano? Tak, co se tvrdých číslo, nejsou číslovky tvrdé, ale číslovek, které se skloňují podle tvrdého vzoru, mladý, tak vidím opět čtvrtého třeba muže, ano, čtvrtého muže jako mladého muže, ale vidím desátý dům. Vidím desátý dům, nebo vidím třeba druhé štěně jako mladé štěně. Ano, takže ta koncovka vždycky stejná, je vždycky stejná jako koncovka příslušného vzoru. Dáme si třeba něco i rodu nebo čísla množného, takže dám třeba šestý pád čísla množného a zkusíme si to vytvořit tady. Takže o kom o čem? O
jarních mužích, ženách i kuřatech nebo zvířatech, to je jedno, tam je ten tvar stejný, takže o kom, o čem? O prvních, jako o jarních, o třetích, o tisících a tak dále. O, pozor, čtvrtých mužích, čtvrtých ženách, zase stejný tvar, čtvrtých zvířatech, takže o čtvrtých, o desátých narozeninách třeba, cokoliv, o stých a třeba o druhých a tak dále. Dokážeme utvořit tedy jakýkoliv pád pro jakékoliv číslo. Nic složitého na tom nehledejte.